Mik Mikuláši, čertíku Barnabáši, s andílkem přišli jste k nám, písničku vám zaspívám. Poslouchejte všichni, za dveřmi někdo už stojí. Tak ty jsi byl dneska v práci, viď? Já taky jsem přišel. Ty taky jsi byl v práci. Já Mikuláše. Co dělá Matěj? Teď jel k sobě domů. Taky může přijít někdy, ne? Se podívat. Nemá čas. To je blbý. Tak ale při jídle by se nemělo uštit tamhle mobily, že ne? No. Že to tatínek doma dodržuje, no. A tady ne. Proto máme pochopení. Na kterým tady u nás? No. Tak to jste hodný. Musíme tam dát nějaký kytky, tam to všechno zblokuje. Ono tam už není ten trávník, tam je teďka štěr takový, přece ty kamínky jsme tam dali. No, ale už jsou suchý ty kytky. To musíme vyrazit. Ale bych tam asi spíš chtělo dát nějaký kvojní věnec, asi. O něco dáme. Protože kytky zmrznou, to je lepší, ten věnec.